Dobar večer, poštovani gledaoci. Ekipa Televizije Republike Srpske dovela vas je s puno razloga u Češku. A razlog za našu posjetu je doktor Marek Obrtel, koji je inače potpukovnik po činu, bio je vojni ljekar i za početak razgovora će nam objasniti zašto je baš ta vojna medicina bila njegovo opredeljenje. Ja sam bivali vojenski lekar, ja sam armádu sam opustil v roce 2006. A vlastně to moje rozhodnutí pramenilo už dávno a dávno předtím, než jsem vlastně tu školu začal studovat. U nás je vojenská medicína, kde studují vojenští lékaři zvlášť. A to prapůvodní rozhodnutí studovat medicínu už je ze 7. třídy základní školy, kdy vlastně jsem se rozhodl, že bych chtěl studovat medicínu a potom vlastně moje máma byla nemocná se žlučníkem a ležela ve vojenské nemocnici v Olomouci. No a jelikož mě se to prostředí líbilo, byl pořádek, prostě ta nemocnice měla dobrou úroveň a všechno, tak jsem vlastně změnil to svoje rozhodnutí studovat civilní medicínu na vojenskou. No a u nás vlastně je v podstatě vojenská medicína součástí Karlovy univerzity v Praze a to mě taky lákalo, takže takhle vlastně to rozhodnutí vzniklo. A v armádě jsem sloužil teda od roku 1984 do roku 2006. No, já jsem vlastně školu dokončil v roce 1994 a udělal jsem, nebo respektive 91 a 94 jsem měl všechny potřebné atestace. No a jelikož jsem byl vojenský lékař, tak jsem víceméně musel si udělat nějakou takzvanou zkušenost v zahraničních misích, protože v té době se to rovnalo takové povinnosti vlastně malé, že u nás jako voják pro ten svůj kariérní růst musel prostě absolvovat nějakou zahraniční misi. V té době probíhaly právě mise na Balkánu. Já jsem se v podstatě na ně předtím musel delší dobu připravit, ať už odborně nebo potom vojensky a tak dál. A ta první mise vlastně byla moje, teda byla právě v Bosně a v Hercegovině v době, kdy vlastně skončily bojové operace a začala takzvaná ta mírotvorná operace. Takže poprvé jsem sloužil teda v Bosně a v Hercegovině, po druhý vlastně jsem tam zůstal ještě na druhou rotaci, čili celkově 14 měsíců. No a pak s určitou přestávkou jsem sloužil v Kosovu, to už bylo v letech 2003-2004. Ty bosenské mise byly v letech 98-99. Vaša prvá misija je bila Bosna i Hercegovina. Jeste li tad prvi put bili u Bosni i Hercegovini? Kakva je to zemlja po vama? No, tady bych rád řekl, že já jsem se z Jugoslávii poprvé seznámil v roce 1972. A to bylo, my jsme tam byli s rodičema na dovolené. No a já jsem vždycky si o Jugoslávii myslel, že to je prostě jakoby takový náš malý vzor. Jo, že to byla ještě Jugoslávie za Tita. A to bylo, prostě pro mě to byla taková země, kde ač byla, dá se říct, socialistická, tak přece jenom tam věci fungovaly jinak. Takže já jsem si jako Jugoslávie jako takové nesmírně vážil. Byla to velká země, velká armáda silná, ta země byla suverénní a tak. No a když jsme tam vlastně přijeli, nebo když já jsem tam vlastně přijel na tu svoji první misi, tak jsem byl trochu zklamaný tím, co se tam vlastně odehrálo. Nějak jsem nechápal v té době, proč se to odehrálo. Seznámil jsem se tam s osudy spousty lidí, rodin vlastně, který jsme léčili, nebo jinak jsme se nějak s nimi setkávali a tak dál. A věděl jsem, že to, co se tam odehrálo, není dobře. Ale v té době jsem ještě příliš nějak nechápal tu podstatu toho konfliktu, proč se to vlastně stalo, kdo měl vlastně podíl na tom, že se to stalo a podobně. Takže to můj první dojem, když jsme přijeli na, nebo když jsem se já dostal na svoji první misi, tak bylo trošku zklamání. No. Malinko bych to ještě třeba poopravil v tom, že jak už jsem řekl vlastně ta první mise v Bosně, to bylo pro mě takový spíš překvapení, kde jsem si nedokázal ty věci příliš vysvětlit. Já jsem si vlastně ten obrázek dotvořil až v tom Kosovu. Tam vlastně vznikla ta definitivní moje představa, nebo tam jsem vlastně pochopil, o co v podstatě v celém tom konfliktu za ty všechny roky šlo. Ta první mise bosenská byla pro mě zlomová, by se dalo říct, asi v té druhé rotaci v roce 99, když jsme právě byli svědky toho humanitárního bombardování Srbska, kdy prostě jsme díky tomu, že jsme se setkávali s lidma a měli jsme možnost s nimi hovořit a podobně,
tak jsme pochopili, že prostě tady něco není v pořádku. Ale ta definitivní představa potom vznikla skutečně v tom Kosovu. Šta je po vama prava pozadina konflikta na prostorima bivših jugoslovenskih republika? Tak jak jsem to vlastně naznačil v těch rozhovorech, tam člověk potom pochopil právě v rámci těch misí a těch let, které šly, že tou pravou podstatou prostě byla potřeba Západu, ale jak už jsem mockrát řekl, zejména teda Spojených států, prostě nějakým způsobem narušit tu integritu, tak jak to probíhá vlastně i dnes, narušit integritu těch velkých států nebo států, které jsou něčím významné, surovinami, jinými zdroji prostě, anebo prostě nechtějí poslouchat roli toho jediného světového hegemona, který existuje. Pokud takový stát existuje, tak nejjednodušší cestou je ho zničit a vlastně rozložit zevnitř a následně tam vstoupit jako teda humanitární vojsko prostě a záchrana toho národa, té země a tak dál. A probíhá to tak, jak víme. No. Kako gledate na Sjedinjene Američke Države i njihovu ulogu u svijetu? Spojené státy americké se sami vlastně ocitli v krizi, dá se říct. A ta krize samozřejmě trvá už dlouho. Ona v podstatě byla vyřešená před 25 lety tím, že Spojené státy především a celý Západ vlastně získal bývalý východní blok, což byl obrovský trh, který prostě jim umožnil jejich krizi odsunout o 25 let. To se stalo tím, že vlastně zboží, technologie, všechno se prostě podařilo prodat v zemích bývalého východního bloku a ta krize byla odsunutá. Oni se vlastně už několik let teď nacházejí v podobné situaci, jako tomu bylo před 25 lety. No a jako řešení se nabízí samozřejmě zase válka, že? Nebo prostě vytváření konfliktu po celém světě. Jestli je to kvůli ropě, jestli je to kvůli jinému nerostnému bohatství nebo prostě kvůli konkurenci, která by prostě v těchto zemích mohla vzniknout, to je teď třeba Rusko například, tak řešením je prostě tady ta násilná politika prostě Spojených států. A myslím si, že už to také spousta evropských zemí dneska konečně začíná chápat. No. Koliko po vama ovo što se trenutno dešava u Ukrajini ima veze i sa Sjedinjenim Američkim Državama i sa cjelokupnom preraspodjelom snaga u svijetu? No, ja musím říct, že Ukrajina byla vlastně tím posledním, tou poslední kapkou, která mě v podstatě donutila i nenechávat si ty věci pro sebe a prostě nějakým způsobem promluvit, protože já si myslím, že Ukrajina je vlastně druhé Kosovo, když to řeknu takhle. S tím rozdílem, že na Kosovu jsme vlastně okamžitě všichni souhlasili s odtržením Kosova a podobně, nebyl s tím žádný problém, zatímco na Ukrajině s tím máme obrovský problém. Tam, myslím, my jako západní Evropa, že jo, nebo tak nějak, že najednou bychom byli proti tomu, aby se východní Ukrajina odtrhla a tak. Takže ten rozdíl je tam patrný. A takže ta Ukrajina je určitě dalším krokem Spojených států v tom, co vidíme, co jsme viděli v posledních letech v 7 zemích vlastně světa. Od roku 2000 vlastně Spojené státy zničily 7 zemí světa, dá se říct. A ten rukopis je pořád podobný vlastně. Na Ukrajině jednoznačně vidíme, že Ukrajina je psána rukopisem CIA a NSA a podobných organizací vlastně Spojených států, kdy v podstatě vytvořit konflikt, destabilizovat situaci, naladit lidi vlastně, vytvořit etnické a náboženské problémy a podobně. No a potom v podstatě zasáhnout tak, aby se to skrylo pod pláštíkem humanity a lidských práv. Ono po čemu ste postali udarna vijest na društvenim mrežama i u medijima na srpskim prostorima je činjenica da ste odlučili da vratite odlikovanja koje ste dobili za vaš angažman u vojnim misijama pri NATO paktu. Zašto? No ja sam za svoju vojenskou karijeru, která trvala necelých 25 let, tak vlastně sem dostal spoustu různých vyznamenání s tím, že většina z nich je opravdu za nějakou práci, že to nejsou vyznamenání za to, že, jak já říkám, za účast nebo něco podobného, ale z toho jsou vlastně dvě medaile NATO za Afganistán. My jsme vlastně medaily NATO nedostali, to byla vlastně česká medaile za službu v zahraničí, takže mám dvě vlastně medaile za NATO, to byl S4 a KFOR. A vlastně jsme sloužili v tom Afganistánu, tam mám trošku odlišnou, no a potom mám pamětní medaili 50 let NATO.
A to jsou vlastně čtyři vyznamenání, která prostě odmítám nosit, i když za nimi je spousta poctivé práce toho obyčejného vojáka, spousta přípravy, jak já říkám, a nasazení vlastně těch obyčejných lidí, kteří si myslí, že svoji práci dělají dobře. A vracím je proto, protože prostě jsem pochopil už dávno, teda, že ta naše cesta nebyla dobrá. Nemám z toho dobrý pocit, jak jsem napsal v tom svém dopise, stydím se za to, že jsem této organizaci sloužil a nechci prostě mít s těmito věcmi nic společného, byť, jak jsem řekl, tak je za nimi spousta práce a myslím si, že jsme tam nedělali zlo, ale prostě přesto všechno je to pro mě těžká kapitola. Já jsem nazval NATO zločineckou organizací, protože si to opravdu myslím a dá se říct, že za tu éru těch 70 roků, vlastně dá se říct, co NATO existuje, tak vlastně vytvořilo po světě spoustu špatných věcí, když to takhle řeknu. Pokud by NATO fungovalo jako obranný pakt, jako opravdu obranný pakt zemí, které jsou členy, tak by na něm nebylo až tolik zločineckého, ale ta jeho útočná strategie, útočná politika a tak dále je velmi patrná po celou dobu vlastně jeho fungování a zejména teda bych řekl na konci 20. a v počátku 21. století si myslím, že není pochyb o tomhletom. Že... Rekli ste da vas je definitivno porazio istorijski martovski pogrom na Srbima 2004. godine. Jeste li vi tada bili u Srbiji? Šta mislite o tom NATO napadu i bombardovanju srpskih gradova? No, to je právě ta epizoda, která si myslím, že mě donutila domyslet ty věci dokonce vlastně to, co jsme vlastně zažili v Bosně a v Hercegovině, zejména v roce 99, tak to byla vlastně ta poslední kapka, kdy jsme vlastně zjistili, že celá ta věc je úplně jinak, že ta situace se naprosto obrátila. My jako ochránci v podstatě té utlačované albánské menšiny jsme vlastně najednou museli bránit poslední srbské enklávy, vlastně, které v tom Kosovu byly, kdy vlastně cílem bylo Srby definitivně zničit a vyhladit v Kosovu. V podstatě a celý ten úmysl byl tak zřejmý a tak jasný, že nebylo pochyb o tom, kdo je vlastně v Kosovu viníkem a kdo je vlastně obětí vlastně celého toho konfliktu. Ač to mediálně mělo vlastně vypadat naprosto opačně. My jsme vlastně v tom roce 1999, kdy jsem sloužil v Bosně, tak nejen, že teda my jsme byli v Bosně, ale jednotky v té době už byly i v Kosovu, protože ta kosovská mise začala vlastně v březnu roku 1999 a my jsme tam měli několik kamarádů a známých a takže jsme už tam byli vlastně svědky toho konfliktu v Račaku třeba, když vzpomenu zrovna tady tu událost a my jsme na srbské televizi sledovali vlastně, co se tam přihodilo, jak ta situace vypadala, pak jsme viděli v novinách vlastně palcové titulky obrovské, že jaký konflikt se v Račaku odehrál a vlastně jsme se pak od těch kolegů, zejména slovenských, teda dozvěděli, jak vlastně ta situace ve skutečnosti proběhla, celý tenhle ten konflikt račacký, ale on měl vlastně zásadní vliv na vývoj té situace a na obhajobu vlastně Slobodana Miloševiče v Rambuji, že když měl vlastně zdůvodňovat v podstatě postup srbských jednotek a podobně. No a následně jsme vlastně v tom Kosovu viděli, jak ta situace opravdu vypadá, že jo? Jak vlastně ta realita vypadá. Kome u světu odgovára negativná slika o srbskom národu i kako vy vidíte Srbe kao národ? No já si myslím, že to docela souvisí, protože primárně si myslím, že problémem pro Západ a Spojené státy byla Jugoslávie. To je můj názor, protože to byla země veliká, poměrně bohatá, silná, ať už hospodářsky nebo vojensky. A to si myslím, že, jak se říká, to se nenosí, že jo, tak nějak. Takže po rozpadu východního bloku, kdy už vlastně východní blok přestal existovat, tak dalším problémem byla Jugoslávie, možná i stran právě toho nerostného bohatství a tak dál. To vidíme dnes na Kosovu, že jak to probíhá a podobně. No a další věc je, že srbský národ, a teď se dostávám k tomu, jak já vidím srbský národ osobně, tak já si myslím, že to je jeden z nejhrdějších, bych řekl, nebo hrdý národ, prostě, který se nikdy před, nebo téměř nikdy před nikým nesklonil a nehodlá to udělat ani,
ani před Spojenými státy. A to je prostě špatně, protože to se trestá jako samozřejmě i třeba humanitárním bombardováním. Ale já mám osobně na srbský národ názor takový, že je to národ, který může být sám na sebe hrdý, protože nedělá kompromisy tam, kde by se dělat neměli. Kde jste byli na Kosovu i kakav je na vás utisak, kakav je ostavilo Kosovo, Kosovo i Metohije? No to byla, já jsem se tam vlastně v téhle té misi ocitl, dá se říct, náhodou, protože jsem tam dělal poměrně vysokou funkci ve velitelství brigády, na kterou v podstatě v té době v Česku nebyl nikdo připravený. Já jsem vlastně měl ty zkušenosti předchozí z velení vlastně polní nemocnice a podobně v Afganistánu a tak, takže můj tehdejší nadřízený generál mě prostě poslal do toho Kosova mimo plán, dá se říct. No a pro mě to byla jako nejhorší mise se vším všudy, pokud to tak můžu říct, protože v podstatě v průběhu té mise jsem, jak už jsem řekl mockrát, se vlastně dotvořil ten názor, který jsem si začal utvářet právě v Bosně a v Hercegovině. Pochopil jsem vlastně tam ty souvislosti, viděl jsem mentalitu toho vlastně albánského národa, jako, jak oni přemýšlejí, co je pro ně vlastně důležité, co bylo cílem prvotním od začátku vlastně vytvoření samostatného Kosova a podobně. A taky to, jak v podstatě Spojené státy zejména teda s dobitým územím Kosova naložili. Takže jednoznačně pro mě nejhorší mise, která mi ale zase na druhou stranu otevřela oči a v podstatě rozhodla i o tom, že jsem vlastně v závěru z armády, nebo nejdříve teda z těch vysokých funkcí armádních, ve kterých jsem pracoval, odešel a následně teda jsem odešel i z armády, protože to pro mě jaksi pozbylo smysl. Vždycky říkal, že to je takovým paradoxem, že všichni si mysleli, že nejtěžší mise pro člověka, který je tady od nás, že a tak dál, tak nejtěžší misi by měl být Afghánistán, Irák a podobně, ale já právě bohužel za nejtěžší misi právě považuji tu kosovskou, protože v tom Afghánistánu já jsem tam velel vlastně polní nemocnici, byl jsem teda velitelem kontingentu a náčelníkem polní nemocnice a to byla skutečně mise, kde já jsem v podstatě mohl mít zcela čisté svědomí, vlastně, když to řeknu tak. Protože my jsme tam de facto byli za účelem léčení vlastně vojáků té mise, ale i místního obyvatelstva a ten náš úkol tam byl takový bezproblémový. Ale v Kosovu tam skutečně byl cítit velice ten rozpor mezi tím, co my máme dělat a mezi tou realitou, která tam je. Takže jednoznačně kosovská mise byla nejhorší. Bych možná doplnil jednu zajímavou věc, která mě napadla, že my jsme tam slýchali, nebo oficiálně existovala nějaká teorie, proč my jsme na Kosovu, co tam vlastně máme řešit a tak dál. To byla taková americká příručka, která vlastně vysvětlovala situaci na Kosovu. A jak vlastně Kosovo je v podstatě výsostné území Albánců a podobně. A my jako česká jednotka, já jsem teda nesloužil v české jednotce, já jsem sloužil u té mezinárodního velitelství brigády, ale česká jednotka měla například za úkol hlídat památník Kosovo Polje, že jo? A to byl památník, kde vlastně bylo, teď nevím přesně to století vlastně, ale kdy vlastně srbský národ se bránil Turkům nebo Tatarům, že a podobně. A ten památník tam stojí stovky let, ale jinak je to výsostné území albánského národa. Že jo? To je takový. Jste li imali kontakata sa Srbima na Kosovu i Metohiji? No, v Kosovu minimálně se dá říct, protože tam vlastně veškeré struktury, například i nemocnice, ta univerzitní nemocnice v Prištině, v podstatě tak tam Srbové úplně zmizeli vlastně z té univerzity i z nemocnice a nahradili je vlastně albánští lékaři a albánské autority. A my jsme vlastně se potom Gračanica možná? V Gračanici tam jsme se setkali s těmi bývalými, já nevím, jak se u vás řekne, ale u nás docenti, profesoři a podobně, to bylo myslím podobné. Tak nějak. Tak to, oni si tam vytvořili vlastně takovou mobilní kliniku na Gračanici a tak tam jsme se s něma konečně asi někdy v druhé polovině mise jsme se s něma dostali do kontaktu a zejména potom teda, když právě došlo k tomu pověstnému pogromu na Srby, tak my jsme vlastně ty zraněné a nemocné lidi vlastně jsme odváželi potom tam k léčbě na té jejich vlastně mobilní klinice, dá se říct. Takže tam jsme konečně měli možnost taky nějakého kontaktu vlastně se srbským obyvatelstvem, protože de facto to nebylo ani cílem té mise. My jsme vlastně tam měli jiný úkol a tady toto bylo velice, velice okrajová věc, která ale potom přece jenom dostala
nebo nabyla na významu. No. Tak. A ještě jsem vlastně zapomněl, že v tomhle období my jsme vlastně měli spoustu srbského obyvatelstva na základnách u nás, protože v podstatě to byla třídenní válka, se dá říct, kdy vlastně z těch enkláv srbských, které ještě existovaly na Kosovu, vlastně tak ty lidi se nakonec vlastně utekli k nám na základnu, protože jinak by to pro ně znamenalo definitivně prostě, nebo cílem toho pogromu bylo zničit vlastně to srbské obyvatelstvo, zabít ho vlastně, nebo tak. Takže oni vlastně utekli k nám na základny. Byl to velký problém, protože my jsme nebyli na toto připraveni lékově ani kapacitně a podobně, ale nějak jsme to zvládli. Koliko je bilo teško gledati taj pogrom srpskog naroda 2004. godine? No, ono je to tak. Ja sem v podstate se snažil, protože profesionální pohled jako vojáka by měl být takový, že by neměl prostě nikomu stranit a měl by vlastně splnit svůj úkol a vrátit se v podstatě zpátky, když to řeknu tak. Ale je nutno říct, že už vlastně v Bosně, ač teda zase ten oficiální názor byl jiný třeba, ale už tam jsem měl dojem, že prostě ta pravda bude někde jinde, ale to bylo, v Bosně jsem měl totiž hodně možností mluvit s obyčejným obyvatelstvem, s normálníma lidma a podobně. Takže tam se ten názor utvářel v podstatě na základě toho kontaktu, který jsem měl. A nebylo to jenom se Srbama, měl jsem i s albánskou stranou, i s Chorvatama, kteří žili na území Bosny a Hercegoviny a podobně. Ale de facto už tam jsem si myslel částečně, že ten srbský národ je trošku mučedníkem v tom konfliktu, i když samozřejmě na obou stranách se děly věci, které se neslučují s mezinárodním právem, to určitě ne, ale v Kosovu tam jsem definitivně, jak říkám pořád, tam jsem si ten národ dotvořil tak, že prostě srbský národ byl obětí vlastně celého tohodle konfliktu a ten, kdo skutečně utrpěl, byl v podstatě právě srbský národ a to, myslím, můžeme vidět i vlastně na rozdělení Bosny a Hercegoviny. Ono je potřeba říct, že, jak jsem říkal, teda, že ty nepravosti se děly na obou stranách a myslím si, že ten opravdu obyčejný člověk z jedné i z druhé strany, tak ani jeden z nich nevítal jako takový konflikt. Asi by ty obyčejní lidi by na obou stranách žili rádi v míru a bez války a podobně. Ale taková bych řekl, ta vlna toho násilí, pokud si člověk vezme, odkud přišla, tak právě to bylo bohužel z té strany druhé, nikoli v srbské. Vlastně v počátku to vedení vlastně té Jugoslávie se v podstatě bránilo těm aktivitám. No. Uvedl, že vlastně Titova Jugoslávie, stejně jako třeba Husejnův Irák, že to byly země, kde vedle sebe žili křesťané a muslimové a žádný problém vlastně nevznikal. A myslím si, že proč by i měl vznikat, obě ty náboženství vlastně mají jedny kořeny a ten vývoj, i když je rozdílný, tak v podstatě ani Korán, ani Bible nepotřebuje prostě válku nebo v tom pravém slova smyslu, že jo, nebo tak. Ale bohužel, když se zneužije tady těch náboženských tendencí anebo etnických, tak vznikne třeba konflikt tím, že je podnícený. Takže já si myslím, že to, že se obyvatelstvo Jugoslávie promyslilo třeba nějakým způsobem, že to nebylo na škodu, ale prostě je tam zřejmě jako tenký led na to zneužití vlastně tady těch záležitostí. Kako je česká javnost gledala na vašu odluku da vrátite odlikovanje? Tak určitě byly reakce kladné i záporné, to je jasný, ale když to mám vyhodnotit, tak bych řekl, že co jsem si stihl já přečíst, nebo které vnímám ty reakce, tak zaprvé si myslím, že víc bylo těch reakcí kladných. A druhá věc, a to je pro mě nejpodstatnější, že ty záporné reakce se dělily na takové ty, jak my říkáme u nás, výkřiky do tmy, kdy prostě ten člověk řekl něco špatného, ale ničím to nepodložil. No ale potom, a několik opravdu bylo takových názorů, že byly negativní a ten člověk vysvětlil proč. Že proč si myslí, že to není pravda, proč si myslí, že to je jinak. A takových názorů jsem si i vážil a snažil jsem se nad nimi zamyslet a říct si, jak asi to vidí tento člověk. Ale převaha byla těch kladných, doufám. Koliko su današnji ljudi humani? Ili koliko ih pojedine organizacije čine humanim ili manje humanim? Obecně si myslím, že společnost jako se hodně změnila.
My to vidíme třeba u nás v našem státě a že takové ty lidské a humanitární hodnoty, ale i obyčejná slušnost a morálka, že prostě hodně ustoupila. U nás třeba pomalu vymizely, v naší republice pomalu vymizely třeba kořeny křesťanství a podobně. Naše země se jeví jako ateistická, dá se říct, možná i toto je chyba. A obecně si myslím, že ta morálka, humanita a tak dále mezi lidma prostě dostává na frak, my říkáme tak nějak po česky, že jo, nebo tak, že to je asi chyba a že je co napravovat. No. Já osobně jsem, já jako uznávám tradice, myslím si, protože já si myslím, že dnešní lidé se mají hodně co učit od předchozích generací a podobně, i v tom špatném, i v tom dobrém slova smyslu. A já si myslím, že určitá úcta jako k těm tradicím a vlastně k sobě samým, takhle bych to řekl, je prostě to nejdůležitější, co vlastně by lidé měli v podstatě, na co by měli dbát, protože jestli toto vymizí a zbude opravdu ten pustý materialismus, tak potom to vede k tomu, k čemu to vede vlastně. Jeste li imali problema zbog vaše odluke da napustite NATO i vratite odlikovanje? Dá se říct, že když jsem teda se rozhodl pro to, co jsem udělal, tak trošku jsem se obával toho, že ten problém nastane, jako že ty problémy budou, ale přesto prostě jsem to udělal, protože jsem nemohl mlčet jako k tomu, co se stalo a co se děje teďka na Ukrajině a podobně. Ale pravda je, bavili jsme se o tom třeba s manželkou teď v poslední době, že ta situace, a nevím, jestli si moc fandím, anebo je to, ale že ta situace se jako, myslím, že změnila u nás v republice, že to, co jsem já udělal vlastně před Vánoci, vlastně toho 22. prosince a řekl jsem tady ty věci, které jsem řekl, tak dneska mám pocit, že se o nich mluví poměrně veřejně. A tenkrát to bylo něco mimořádného, bych řekl, v tom období. Tak možná to k něčemu přispělo třeba. Vi ste nekako nastavili jednu svjetlu tradiciju saradnje češkog i srpskog naroda, čeških i srpskih ljekara. Kako gledate na tu saradnju češko-srpsku i šta je ono što bi vi voljeli na kraju krajeva, kakvu Evropu da vidite u budućnosti? No to vlastně souvisí i s tím, že mě někdo položil otázku, jak bych si dokázal třeba představit budoucnost a obranu třeba Evropy a podobně. A jakkoliv je to těžký, nebo jakkoliv je to nelehký úkol, tak si myslím, že ideální by bylo, nebo Evropa by se prostě měla v těchto otázkách sjednotit a o svoji bezpečnost, obranu se prostě starat sama. A včetně Srbska, včetně Ruska a podobně, protože myslím si, že spoléhat na pochybnou ochranu ze strany Spojených států je chyba. Prostě my jsme evropské státy a my bychom si svoji územní celistvost a nezávislost a hospodářskou a vojenskou stabilitu měli uhlídat sami. Bez výjimky prostě. Tak. Obecně si myslím, že oba ty národy mají k sobě blízko, jako i ostatní slovanské národy vlastně v Evropě. A je logické prostě, že myslím si, že by mělo být logické, aby prostě tyhle ty národy si mezi sebou prostě pomohly, nikoliv aby stály proti sobě. A to už vůbec nemluvím o nějakém humanitárním bombardování kohokoliv. To je... Mnogo je oboljeli od raka na prostoru koja su bila izložena NATO bombardovanju. Kakve su moguće posljedice tih bombardovanja po život stanovništva, jer je sve veći broj oboljeli od raka i u Srbiji, na Kosovu i Metohiji, mislim, mi Srbiju, Kosovo i Metohiju shvatamo kao Srbiju, i u Bosni i Hercegovini. Mínění je špatné, protože primárně samozřejmě bychom museli zase vzpomenout to, že pokud už k tomu bombardování došlo, tak bylo řečeno, že se mají bombardovat vojenské cíle, že? A mezi vojenské cíle určitě nepatřily školky, vlaky, nemocnice a podobně, takže to je první problém, který tam vznikl. A jak jsme teda naznačili, tak bombardování bombami s ochuzeným uranem vlastně je problém na spoustu let. A to si možná právě málo kdo uvědomuje. Jednak teda, že na to území spadly stovky a tisíce bomb vlastně s ochuzeným uranem, kde se vlastně Američané zbavili odpadu, když to řekneme takhle, a bomby, které nespadly do Srbska a se kterýma se letadla vracely zpátky vlastně do Aviana, do Itálie, no tak oni je vlastně nevozili zpátky, ale naházeli je do Jaderského moře a to si možná taky málo kdo uvědomuje, že vlastně ty bomby tam leží dodnes a nebo už se rozpadly a
prostě ten ochuzený uran se z nich uvolnil a je to problém prostě na hodně dlouho. Takže a stejný problém možná bude teďka na Ukrajině. No, ještě bych dokonce řekl, že tady je vidět ta hloupost té Evropy, která vlastně toto dopustí v podstatě a problémy Spojených států se řeší na úkor států evropských vlastně a ta Evropa tomu nejen přihlíží, ale ještě tomu napomáhá vlastně. No. Da li tačno da ste vi negdje u češkim medijima izjavili da je NATO vodio posle drugog svjetskog rata preko 60 pojedinačnih ratova i da je u tim ratovima poginulo mnogo više ljudi možda nego i u drugom svjetskom ratu, je li? Stavebním kamenem té společnosti 21. století by mělo být to, že my bychom si měli uvědomit, že prostě umělé vytváření konfliktů po celém světě, to je úplně jedno kde, že vlastně v podstatě je prospěšné vlastně někomu jedné zemi, nebo je to prostě věc, kterou si vlastně některá země řeší vlastně svůj problém na úkor jiných. Takže určitě řešíme Islámský stát dneska a podobné věci a tak dál. Ale to jsou problémy, které by nikdy nevznikly. A to je možná to poselství, že vlastně řešíme problémy, které by nikdy nevznikly, kdyby se prostě tou agresivní politikou, zejména dneska teda Spojených států a Západu, prostě ty problémy by nikdy nebyly, kdyby vlastně ta jejich agrese v tom plném rozsahu v podstatě ty země nezničila. To vlastně těch 60 válek vedlo do roku 2009, pokud si uvědomuju. Takže to skutečně, to s tím jsem se zabýval a to jsem vlastně si tak nějak zjistil, že v podstatě skutečně tomu je tak, že ten počet mrtvých je daleko větší než v obou světových válkách dohromady. Ale svět tomu dává nálepku humanity a lidských práv, že jo. A od roku 2009 už tady máme potom Sýrii, že jo, Libii, Ukrajinu a kdo ví, Ukrajina je v podstatě nástupiště na největší otevřený trh a to je Rusko, že jo. Takže to je... Gospodine Marek, u ime gledalaca televizije Republike Srpske želim da vam se zahvalim za ovaj razgovor. U ime svih Srba želim da vam se zahvalim na borbi za istinu, na objektivnosti. Nadam se da ćemo se vidjeti u Republici Srpskoj i nadam se da će Evropa u budućim vremenima da živi u mnogo mirnijim uslovima. No ja bih htjel poděkovat za tohle, samozřejmě jsem rád, ale důležité je, že chtěl bych ještě na závěr říct, že to moje přesvědčení, které jsem tady aj jako tak nějak vyjádřil a v tom svém dopise napsal, že to není nic, co by mělo prostě nějakým způsobem prostě stranit někomu, ale že to je prostě přesvědčení, které jsem v průběhu těch svých misí a těch konfliktů získal. Tak to prostě cítím a proto to tak říkám. Jako, že to je...